Víš, o co mi jde? Aby se ti tu líbilo. Aby ses tu cítil jako doma. Jsi panic? Prosím tě, tati, nech toho. Já vás vítám na slavnostní premiéře filmu Sucho, režiséra Bohdana Slámy. Je to film o krajině, o lidech. O pěstování krajiny a mezilidských vztahů. Ten film ukazuje, jak by to snad mohlo mezi lidma fungovat, kdyby se domluvili. V prostředí venkovském moravského Toskánska se točilo báječně. Jsem měl vlastně jeden týden v takové jako izolaci, když jsme mohli být úplně jenom v těch rolích, takže jsme se do toho mohli úplně ponořit. To byl splněný sen a velká zkušenost pro mě, pracovat s lidmi, na který jsem se jako malý koukal a do dneška koukám televizi. Bylo to krásné a jsem velmi hrdá na ten film a velmi se mi páčil a jsem velmi ráda, že jsem mohla být trošku takovou malou součástí. Všichni jsme se snažili, doufáme, že se vám film bude líbit. Hezkou projekci, vezmi mě odsaď. Kam? Do světa, vole.